Zdárec palec, milí medvídata a medvědice a medvědi. Tady Větřík a já vás vítám při komentované bitvě u hry World of Tanks. Hodně lidí nebo pár lidí nám psalo, že by rádi viděli Artinu v akci. A protože Bůh Artiny prakticky nehraje a hraje to jenom se mnou, když já k tomu vybičuju, tak to zbylo na mě a my si ukážeme Větříkovou SU5. Jedná se o čtvrtý týr, HPčka mám 160, maximální rychlost je 30 km, dohled je 330 a dosah rádia 615. Na této Artině mám namontovaný 122 mm houfnici, která má 3,87 ran za minutu, což vychází plus minus 4 rány za minutu a záleží na posádce. Průraznost je 61, 61, 440, poškození je 300, 420, 270, posádku mám na 76%, takže nemám full. Taky musím dost dodat, že na této verzi Artiny šíleným způsobem nerfly, takže je to docela hard. Tak, jsme na mapě Ruinberg. Je to mapa, kterou za Artinu absolutně neznám, protože málo mě to do ní hodí, takže jdeme na to. Já to pustím. Tak, za začátku to byla taková komedie v mým případě, protože já jsem docela dost zmatkoval, jsem se měl zmatkovat. Říkal jsem, sakra, kam já pojedu, já to tady absolutně neznám, já tady jezdím s KV1 S-kou, anebo s T-čkem. To prostě do města, že jo, člověk jde se zabukovat, že jo, zabukovat zase, chudák buk. Říkal jsem, no, koukám na mapu, vidím, že ostatní Artinisto šinou tamhle dozadu mezi baráky, říkám si, tak občas tam taky stávají ty Artinky zašitý, že jo, kam jedu tam, risknu to. Ještě abych nezapomněl říct, no, tady jsem naprcnul strom, druhý strom, to je klasika v mým případě, jediný strom v okolí, já ho trefím. Tak ještě musím říct, že tahleta Artina láduje, nebo já do ní láduju hečka, protože nic jiného nemá, smysl, ty průrazní nejsou moc lepší, si myslím. Hečka jsou hečka, tak. Já jsem tady šel pěkně za barák. A do keříčku. Sice mi to předplatný, když nemám maskování. Hodil jsem ostřelovací mod. Nahonil jsem již. Našel jsem si samozřejmě těžký tank, skoro nic mu neudělám, ale vzhledem době zaměřování, co tyhle ty Artiny teďka mají, si myslím osobně, že je to nejlepší cíl. A poslal jsem mu za 110. Tak snad... modlil jsem se, že to stihnu nabít. Oni ho zatím nahitovali. Jedná se o to 14, sami to vidíte, pátý tier. A poslal jsem mu. A dostal jsem ho. První kill. Pak jsem šel tady dozadu, že bych zkusil to PZ-ko zadu. Ale šmejt mi zajel, tak jsem to vzdal. Tak. Teď se tady nasvítilo T-čko. A nějak jsem si říkal, jako ty vole, asi on nás ví. Jede k nám. Dělo zatím otečený směrem dopředu. Říkal jsem si, snad chce obět ty naše tanky vzadu, ale ne. Tu chvíli on se otočil a já jsem tady hodil se zpátky do normálu, říkal jsem si, tyhle, pojedu na něj a risknu čelní střed. On už začal kropit našeho grilla, pětku, a dostal ho. Tak já jsem si najel pěkně, můžete vidět, v tu chvíli ji dostanu, tak, a vystřelil, můžu říct, že jsem vystřelil, prostě jsem vystřelil na blind, to nebylo mízení, jsem říkal, buď ho trefím, nebo chcípnu. Tady na mě vyjelo T-čko, to je 49. A naštěstí vzadu stál M5A1 Stuart, frajer docela, jako zůstal tam celou dobu, prakticky co jsme hráli, hlídal tam a zachránil mi kůžičku, protože by mě dostal prostě, tohle ten, co na mě jel. Tak, jak vidíte, je to velice rychlá bitva, už je skoro konec, už bývá jenom těžké, já jsem si říkal, že po něm zkusím vystřelit, a když jsem teda tam zaměřil, tak mě ho zabili. Tak a teďka jiní, co zbývali, byly Artinky dvě. A ty většinou bývají dole, takže já jsem hupsal dolů se na ně podívat. Tak, tady bude SUčko, to samý co já. Mně bohužel nevím, co má za dělo, ale podle obrázku jsem koukal, že má asi to základní.
takový to šťourátko, já jsem po něm vystřelil, ale střela evidentně tam bouchla do baráku. Toto je zbytečný výstřel z mý strany. No, vidíte, už ho zabili. A ještě tady byla jedna, a to jsem si říkal, že bude tady někde určitě zabukovaný za barákama, takhle u toho kruhu taky bejvají občas artiny. Tak, tam je dlouho nasvítil někdo. Jo, tady, M41. Tak. A dostal jsem ho. Opět můžu říct, že to byl výstřel do tmy, protože jsem vystřelil a modlil jsem se, že ho zasáhnu. Protože říkám, nerefuji to solidním způsobem a zaměřování je zde velice, velice zdlouhavé, pokud nemáte vytrénovanou posádku. Takže já jsem prakticky dal 3 killy, jeden zasloužený a dva takový náhodný. A já doufám, že se vám to líbilo. A uvidíme se u dalšího videa, popřípadně mi dejte like, nebo nám dejte like. Jukněte na náš Facebook, na náš Twitter, na naše super stránky, na herní portál gameteam.cz. A milí medvíďata, snad se potkáme ve hře společně a zamastíme se. Čau!